Další změna, která se odehrála v rámci aktualizace, se týká křivek. Například Zoner Photo Studio X nyní přináší novou Luma křivku. Rozdíl mezi RGB křivkou a Luma křivkou si ukážeme na klasickém příkladu přidání kontrastu pomocí křivky. Nyní upravím klasickou křivku a jak můžete vidět, křivka ovlivňuje i sytost jednotlivých barev. Nyní provedu stejnou operaci s Luma křivkou, která ovšem do barev zasahuje minimálně a mění světlost jednotlivých pixelů. Když si porovnáme obě verze vedle sebe, uvidíme rozdíl mezi Luma křivkou a RGB křivkou přehledněji. Další vychytávka u křivek potěší hlavně ty, kteří mají rádi dokonalou přesnost. Můžete si totiž nyní místo posouvání křivky myší zadávat hodnoty křivky manuálně, klidně třeba po jednotkách.